Primátor města Plzně společně s pozvanými hosty slavnostně otevřel ve středu 17. června další část vědecko-technického parku v Plzni na Borských polích. 3, 2, 1, šmik. První si a primátor. Máme, dobrý. Areál vědecko-technického parku byl rozšířen o dvě budovy, které poskytnou zázemí až stovce pracovníků ve vědě a výzkumu. Obě budovy jsou z prefabrikovaných železobetonových skeletů doplněných stěnovou konstrukcí. Čtyřpodlažní budova E je kancelářská. Ve třípodlažní budově D1 jsou třeba i prostory pro výzkum a vývoj. Je báječné tady mít na své straně partnery, a teď hovořím o Czech Investu, o ministerstvu průmyslu a obchodu, protože bez jejich podpory bychom nedokázali tenhle projekt realizovat. Opravdu tenhle projekt je svým způsobem ojedinělý v rámci celé České republiky. Nejenom z toho stavebního pohledu a urbanistického a zasazení do toho území Borských polí, což je jedinečná příležitost právě pro podporu podnikatelů nebo podniků žijících, fungujících tady právě na Borských polích. Ale je to i z toho, jak ten projekt je financován. To znamená, že v zásadě není závislý na jakékoliv podpoře ze strany města nebo jakéhokoliv jiného vlastníka, protože běžně v České republice tyto vědecko-technologické parky právě jsou závislé. Čerpalo se vlastně z fondu Prosperita, z operačního programu Ministerstva průmyslu a obchodu a podařilo se postavit nových 2000 metrů čtverečních, což je třetí etapa vlastně vědecko-technologického parku města Plzně. Peníze byly, projekt stál celkem 84 milionů korun a podařilo se získat dotaci 51 milionů korun. Cílem operačního programu podnikání a inovace program Prosperita je podporovat u nás již zavedené, ale i začínající firmy. V rámci druhého programací období od vstupu České republiky do Evropské unie je to již druhé programací období, kde je program Prosperita, který právě podporuje vznik vědecko-technických parků, podnikatelských inkubátorů, center transferu technologií a samozřejmě podporuje i sítě podnikatelských andělů. To znamená, že přispíváme v podstatě na stavební práce, na vybavení těch prostor, nejen teda kancelářským nábytkem, ale samozřejmě i technologiemi. Vědecko-technický park Úzce spolupracuje také se Západočeskou univerzitou v Plzni. V areálu jsou umístěny i laboratoře a pracoviště Ústavu nové technologie Výzkumného centra Západočeské univerzity. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.